Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u tady videjka, což je jenom takový krátký dodatkový videjko k desítkovému FAVu, který, jak už u všichni víte, dostal obav maximálky. A teďka jsem ho na streamy docela hodně hrál a celkově ten tank si myslím, že je extrémně předimenzovaný a tady ta bitva toho bude jenom důkazem. Podíváme se na bitvu, kde mi k tomu, abych měl přes 6000 demič, nebo takhle, v tato bitva trvala minutu a 54 sekund a i výsledný damage je něco málo přes 6000. A já vám jenom chci ukázat uh, prostě speedrun damage, jak jde s letím tankem šíleně. Ale říkám vám fakt naprosto šíleně rychle. farmy damage. A uh, proč si myslím, že, to, že je tohle jeden z nových nejlepších damage dealerů uh, mezi všema desítkama ve hře. Je to na dolech, je to v s Firstem, který má druhý, druhý hešfávo a máme ještě v týmu pana Davida Pekárka v Ihandě, e takže to jako docela jako docela dobrá kompozice týmu bych řekl no a samozřejmě díky tomu, že Favo má teďka maximálku, tak jsme takeli oba hill bohužel ani jeden jsme toho Leoparda neprobili tím hashem a já jsem tady ještě neprobil další ránu do toho focha ale to v zásadě vůbec nevadí, protože teďka se mi tady povede krásně flickshotnout uh, hash do kopulky uh, toho focha. A ten foch, protože teďka dostal ránu, tak se bojí a začne couvat, ukáže mi bok. A já díky tomu, že mám prostě hrozně silný hash, tak jsem uh, schopný ho tady párat. Všiml jsem si napravo toho Joha, říkal jsem si, OK, uh, to, budou, to budou damage, jíze free do boku. Joch má poškozenou munici a asi už pravděpodobně všichni víte, co se stane, když jsem řekl, že má poškozenou munici. Takže neuplynula ani minuta bitvy a už mám tisíce damage. Jo, já vím, ten amorek uh, je to štěstí, N jako nemusel jsem ho dát. Na druhou stranu, opět uh, to souvisí s tím, že máte heše. Heše jsou hečka, to znamená máte o dost větší modul damage. A tohle jako nějaký amoreky, zápaly, nejsou zas tak něco šíleně neobvyklýho uh, s Fávem právě díky těm hešům. Takže pokračujeme v krasojízdě, říkám si, OK, to, to, tohle může být asi docela dobrá bitva. 550, takže na dvě rány jsem dal víceméně 2000 damage. No a tady je další joch. A tím, že já mám teďka hill a úplně všechny tanky můžu střílet do boku, tak tady mám totální farmu, ale že šíleným způsobem, kdy já tady každých 6,4 sekundy, uh, v enemákovi pošlu, pošlu hešík s průměrem 440, teďka tady trošku teda low roll, ale to vůbec nevadí. tady je vidět, že jsem byl prostě greedy, měl jsem nabitý výkřičník, takže jsem nestřílel toho focha ani petna. Chtěl jsem si dát ten damage a opět jsem hrozně greedy, jsem hrozně greedy, ale zatím neuplynuly ani dvě minuty z té bitvy a já už mám skoro 6k damage. A teď teďka už, už jsem jen skočil z toho hilu, dávám poslední ránu tomu Leopardovi a tule tu bitvu vyhráváme 7-0. 6068 damage, bitva trvala přesně 114 sekund. Já si myslím, že není třeba absolutně nic víc dodávat. Uh, měli jsme takhle <laughs> prostě 8000 zemi četě a já vám všem doporučuji vyzkoumejte si fábo, protože Protože ta bitva prostě je úplně jasný důkaz toho proč.